Zdravím vás všechny u dalšího podcastu a dneska bych se s vámi rád podíval na novinku, kterou představil Elon Musk. Tou novinkou je nový automobil Tesly, což je Cybertruck. Tento Cybertruck, jak už název napovídá, tak se jedná o vlastně pick-up, neboli takový nákladáček, který dokáže převážet různé věci. A má to být vlastně úplnou novinkou a úplným převratným konceptem, který změní vlastně pohled na jinačí pick-upy a i vlastně převrátí ten segment z toho normálního všedního tvaru pick-upu a toho normálního pohonu, ať už dieselového nebo benzinového, na elektromobil. Samozřejmě nejenom já, ale i ostatní, když ten Cybertruck poprvé viděli, tak jim to přišlo jako takový vtipný, pohádkový a možná jako takový prostě vtip o toho Elona Muska, že tohle je vlastně koncept, jak bychom to chtěli udělat, ale na druhou stranu tak neuděláme. Ovšem, opak byl omylem, ten Cybertruck, který představili, opravdu je skutečně auto, který chce, aby šlo takhle do výroby, i přesto, že to je v této podobě zatím koncept. Samozřejmě úplnou takovou jako zajímavostí bylo už to pojmenování toho pick-upu, což je Cybertruck, což spoustu lidem jakoby spíš jako nasvědčovalo právě, že tu část, že je to ten vtip, protože známe hru Cyberpunk, která právě má v těchto nějakých následujících měsících vycházet, takže právě, že spoustu lidí si myslelo, že je tam návaznost na tohle, že to je spíš takový vtip, že jako snaží se to odkázat jakoby na tu budoucnost, na to, jak to bude vypadat a zároveň na tu hru. Každopádně Elon Musk ale tvrdí, že to opravdu je koncept, který takhle vynalezli, který chcou dát do výroby a nejspíš to teda bude i pravda. Samozřejmě vzhled je asi úplně to nejvíc kontroverzní téma, který tam bylo, protože spoustu lidí se tomu směje, spoustu lidí si myslí, že to je jenom takový návrh od nějakého osmiletého dítěte a že to vůbec vlastně takhle nepůjde do výroby, protože má to ostrý hraný, je to takový prostě divně postavený, je to hrozně hranatý, a je to opravdu hodně nezvyklý tvar, když se podíváme na ty ostatní normální pick-upy, které se prodávají na tom trhu teďka. Takže tohle spíš vypadá, že je to možná vize taková do budoucna, zatím na to nejsme zvyklí a Elon Musk si myslí, že právě tímto vzhledem upoutá tu pozornost a jako se zdá, taky upoutal tu pozornost, jak se dozvíme za pár okamžiků. Takže nejspíš Elon Musk je opravdu takový ten vizionář a vidí do budoucnosti a myslím si, že může představit něco ještě zajímavějšího možná, protože toto asi nebude úplně ta finální podoba. Už jenom díky tomu, že ta kontroverze nebyla jenom kvůli tomu vzhledu, ale taky tam bylo i to, že vlastně to auto v tuhle chvíli nemá zrcátka a nikde nebyly ani nějaký kamery, zatím, takže se spekuluje, jestli teda ty kamery tam budou, anebo tam budou ty zrcátka, protože některé ještě vlády bohužel nepovolují úplně bez těch zrcátek být, musí tam být nějaký zrcátka a nemůže to fungovat pouze na základě kamerového systému, tady tohle si myslím, že tohle je zatím nevyřešený. Další věc, která je nevyřešená, je jak vůbec to auto projde nějakou kontrolou, protože vlastně je to tak pevného materiálu, že tam ukazovali, jak do toho mlátí kladivem a nic se tomu nestane. Zkoušeli tam samozřejmě i, že mají být tam skla daný, který prostě vydrží i náraz, ať už z nějaké zbraně, nebo nějaký výstřely a takovýhle věci, což se jim samozřejmě nepovedlo. To byl takový ten osud, kdy Elon Musk si asi uvědomil, tak tohle nebyl asi dobrý nápad. Samozřejmě akcie klesaly, byl to, když to řeknu, tak celkem mají velký průser pro Teslu. Na druhou stranu, kdo ví, jestli to nebyl zase další marketingový tak, kdy vlastně ono sice, teď to vypadá, že to bude negativní, ale pak se to vyšopne do pozitivních čísel. Je to jen otázka a málo kdo může vědět, jestli to opravdu bylo účelem, nebo je to prostě jenom nešťastná náhoda. Takže tohle jsou všechno věci, které vlastně mně jsou nejasný v tom, jak tohle ochránit třeba toho chodce, nebo případně při nárazu do jiného automobilu, tak prostě vám si nic nestane, to je skvělý, ale co ti ostatní? Prostě to zdemoluje například auto, může to někoho zabít, může to někoho přejet a vy to možná ani nepocítíte na tom autě, ale ten člověk prostě dostane neuvěřitelnou ránu, protože ty materiály jsou opravdu hodně pevný. Takže opravdu je otázka, jestli to dokáže vůbec projít nějakou tou kontrolou a všemi těmi parametry, který by to mělo splňovat.
Tady ten pick-up má vlastně teďka k dispozici tři verze toho elektrického pohonu s tím, že je to single motor, dual motor a trimotor. Takže jako ve zkratce je to, že buď tam máte jeden motor, dva nebo tři. S tím, že v tom prvním, té první verzi vlastně v té nejslabší, tak z 0 na 100 to auto to zvládne za 6,5 sekundy. Což je velice úctyhodná hodnota, když si vezmeme, že je to základní model, jak to auto je velký, jak je těžký, že to je vlastně jenom jeden motor. Tak za 6,5 sekundy to je celkem rozumný, s tím, že dojezd by měl být nějakých 400 km. Což záleží samozřejmě, je to odhad, já předpokládám reálně spíš 350, pokud budete samozřejmě u všech těch variant něco táhnout, tak ten dojezd bude rapidně klesat. A utáhne to 3400 kg, takže 3,4 tuny. Ta druhá verze dual motor má zvládnout z 0 na 100 za 4,5 sekundy, nebo respektive po 4,5 sekundy. Dojezd má být 480 km a má utáhnout nějakých 4550 kg, takže dejme tomu nějaký 4,5 tuny. Ta nejsilnější verze, která si úplně nejvíc všechny zajímá, šokovala, je verze, která má zvládnout z 0 na 100 pod 2,9 sekundy. Což to je teritorium normálně sportovních, supersportovních vozů, hypersportů. A aby se tam dostal, dejme tomu nějaký jako pick-up, tak je velice zajímavý a pokud se mu to povede dosáhnout, tak určitě jako pro zábavu to může být dobrý. Zas na druhou stranu, jak reálně tohle využijete v takovémhle pick-upu, je otázka. Co možná spíš využijete víc, tak je dojezd 800 km, což už u elektrického auta je úplně luxusní, si myslím. Že v případě, že máte takový dojezd, reálně říkám, zase si myslím, že ten dojezd se bude pohybovat kolem nějakých 700 km, což už se opravdu vyrovná nějakému normálnímu konvenčnímu automobilu, případně pick-upu, a už nemusíte tak často dobíjet. Samozřejmě tohle auto dokáže dokonce táhnout 6,3 tuny za sebou a v případě, že budete táhat takovýhle těžký náklad, tak tam bude samozřejmě obrovský vybíjení těch baterek. Ale i tak si myslím, že se třeba dostanete na nějakých 300-400 km, což není úplně nejhorší vzhledem k tomu, že je to vlastně jeden z prvních takovýchhle pokusů o nějaký pick-up elektrický, takže si myslím, že co se týče tady těch parametrů, je to zajímavý. Samozřejmě v tuhle chvíli je tady otázka, jestli vůbec teda opravdu se ten pick-up dostane do nějaké produkce, jestli je to opravdu jako reálný, protože když se na to podíváme, tak v tuhle chvíli Tesla má 4 nevydané modely. Tím prvním je Tesla Model Y, což má být vlastně tak jako něco mezi modelem X a mezi modelem 3. Zatím ještě teda na trhu není. Pak je tam samozřejmě představený Roadster nebo Roadster verze 2, který má slibovaný taky neuvěřitelný parametry pod 2 sekundy z 0 na 100, 1000 km dojezd. Má to být sporták, ale zatím ještě se stále neví, jestli opravdu ta produkce u něho začne. Pak samozřejmě tam ten tahač, ten semitrak, který zatím taky moc o něm neví. A poslední vlastně teďka ten čtvrtý model je ten Cybertruck, neboli ten pick-up od té Tesly, který zatím je předpokládaný, že teda se představí v tuhle chvíli jako takovýhle koncept. Nejspíš pak bude následovat i nějaká produkční verze a pak půjde i do produkce. Nejvíc asi lidi překvapila záloha, pokud si chcou tento Cybertruck už nyní objednat, která činí už jenom $100, což je úplně směšná částka, když se na to podíváme. Na druhou stranu, on už v tuhle chvíli získal 200 000 objednávek, možná i víc. A když si to rozpočítáme, tak to už jako dostává celkem zajímavý peníze, pokud se nepletu, tak to dělá nějakých $20 milionů, který mu samozřejmě pomůžou už v tuhle chvíli na vybudování aut, který slíbil, případně do vývoje budoucích aut nebo těch aut, který nyní se snaží jakoby dávat do produkce. Takže je to zajímavý tah od Elona. Myslím si, že to bylo hlavně díky tomu, že potřeboval dostat do té firmy nějaký peníze, aby mohl uskutečnit všechny ty produkce a ty vývoje. A pak se bude starat vlastně o vybírání zase dalších peněz na ten Cybertruck a tak. Ale je vidět, že lidi to zajímá, protože 200 000 objednávek během nějakých pár dnů, týdnů, je opravdu jako obrovský zájem. Samozřejmě otázka je, kolik lidí u ty objednávky zůstane, opravdu si ten vůz objedná, protože v tuhle chvíli samozřejmě dali zálohu $100, ale
je to tak malá záloha, že možná spoustu lidí si to rozmyslí, případně si to nechá vrátit. Cena toho pick-upu je od 39 900 dolarů, takže celkem zajímavá cena. Není to úplně nejdražší, ani to není nejlevnější. Myslím si, že je to trošičku nad úroveň těch normálních pick-upů, ale je to jenom základní verze. Pokud opravdu chcete tu větší, třeba s tím duálním motorem, tak tam už se pohybujete v 49 900 dolarech a ta nejvyšší, nejvýkonnější a s největším dojezdem verze má cenovku 69 900 dolarů. Což už se některým zdá aj celkem dost v porovnání samozřejmě s těmi normálními pick-upy. Na Teslu to není úplně nejhorší cena, je to relativně přijatelná cena. Na druhou stranu, pokud to opravdu porovnáte s těmi normálními pick-upy, ať už je to Ford F-150 nebo jinačí, tak ta cena už je tam o něco vyšší. A hlavně, ten interiér a ten exteriér je takový strašně jednoduchý, samozřejmě, aby na tu výrobu byl co nejjednodušší a aby zároveň tam nebylo spoustu věcí, které se můžou pokazit, aby ty Tesly nemusely zbytečně do těch servisů jezdit a nahrazovali by se tam nějaký díly. Zase zkomplikovalo by to zbytečně výrobu. Takže podle fotek a videí, který jsem viděl, tak ten interiér je absolutně strašně jednoduchý. Zase je tam jeden monitor, který tam ukazuje rychlost, navigaci a všechny takové ty potřebné věci. Máte tam volant, který vypadá z nějaký stíhačky, nebo nevím, jak to říct, nějaký prostě nějakého stroje času dokonce, a pak je tam nějaká mramorová deska, nebo něco takového mi to připomínalo vlastně na ty přední desce. A vypadá to opravdu hodně futuristicky, myslím si, že spoustě lidem se to líbí nebude, na druhou stranu spoustě lidem se to líbí. Co je pro mě je možná ještě takovou zajímavostí, o které se zatím moc nemluví, a to je to, že podle toho, jak to auto vypadá, jak je stavěný, z jakých materiálů je dělaný, že vlastně to je dělaný z materiálu, který používají v tom svým programu vesmírným SpaceX, tak já si myslím, že tohle je jeden z pokusů, který Elon chce udělat na auta, které budou jezdit ve vesmíru, neboli na Marsu. Podle mě tohle jsou taky jeho prototypy, kdy on to vyzkouší tady, na Zemi, jak to jezdí, vychytá mouchy, vyzkouší toho autopilota, a aby bylo všecko ten podvozek vyladěný, a všechny ty maličkosti, aby potom na tom raketoplánu vyšle tady to auto, tak to budou takový ty nový rovery, které budou jezdit právě že po tom Marsu a budou jezdit na dálku ovládaný, budou jezdit sami, budou sbírat data, budou mít kamery, že jo, fotit všecko. A tohle si myslím, že právě že je ten důvod i, že on si to na nás vyzkouší, když to tak řeknu, jestli to funguje, a pak to právě že pošle do toho vesmíru a následně tam ty auta bude používat. Protože nevím, proč by takovýhle typ auta byl jinak používaný na planetě Zemi. Nedává mi to moc smysl, abych se přiznal. Já si myslím, že Cybertruck mě osobně se zatím moc nelíbí. Na druhou stranu roste to na mě. Je to takový, že začíná se mi možná trošičku líbit víc, než když jsem to viděl poprvé. Přišlo mi to opravdu jako úplná zbytečnost, blbost. Ale myslím si, že postupem času možná člověk opravdu si na ty tvary, na ty materiály zvykne a spoustu lidí si to určitě pořídí. Je tam určitě ale potřeba brát na ohledy na to, že to auto je opravdu obrovský. To má neuvěřitelné rozměry i oproti právě že těm pick-upům je to větší. A vůbec jakoby jízda, parkování a takový ten život s tím si myslím, že bude hrozně komplikovaný. I vlastně jak se ten pickup truck bude vůbec nabíjet, to je taky otázka, že jo? Protože pokud něco budete táhnout za sebou, tak musíte to odpojit, když budete chtít ten pickup nabíjet, nebo to bude nějak přizpůsobený, budou ty koje tak velké, aby se tam ten pickup vyšel. Je to všecko otázka do budoucnosti, s tím, že produkce má začít v roce 2021, jak známe Elona a jeho sliby. Je to takový na vlásku, možná se to povede, myslím si, že spíš ne a že to bude později. Samozřejmě výkonnější varianty ty budou až potom později, začne těma nižšíma. Taky novinkou a překvapením pro všechny na závěr bylo, že Elon tam ukázal, že představili dokonce i čtyřkolku, neboli ATV, s tím, že můžete si vlastně snížit tu zadní část toho pick-upu, můžete si vytáhnout takový jako pojízdný nájezd, když to tak řeknu, a tím
tou čtyřkolkou na ten pick-up najet, s tím, že rovnou je tam i přípojka, takže si můžete z toho pick-upu tu čtyřkolku nabíjet. Má to vymyšlený, že ta zadní část vlastně má možnost i se zakrýt takovou roletkou. Na té roletce možná dokonce do budoucnosti budou i solární panely, takže si budete moct dobít aspoň takové ty základní věci, trošičku částečně, pokud bude samozřejmě městský počasí a bude svítit. Takže si myslím, že do budoucna spíš ten pick-up bude zajímavý v tom, jako co všechno přinese a jaké možnosti se na něm budou ukazovat. To by mohlo být zajímavý a možná přivést ty nové inovace i do ostatních automobilů. Já doufám, že jsem vám tady ten Cybertruck představil aspoň trošičku a že si na to uděláte i svůj vlastní názor. Samozřejmě teď je to takový půl na půl, některým se líbí, některým ne. Není se čemu divit, protože ten design opravdu je hodně takovej zajímavý. Takže já doufám, že se vám teda to představení toho pick-upu líbilo. Pokud jo, tak mi to určitě dejte na nějakých sociálních sítích znát, napište do nějakých komentářů, co si vy myslíte o tom Cybertrucku, no a my se uslyšíme u nějakého dalšího podcastu. Tak zatím.